než to tam řídí telefon, tak to... No jo, no tak to... Bylo to aspoň nějaký výhodný, když už teda... No, bylo to na 3 dny lyžování s polopenzí, jo, ale... To takhle no, vezmu to bez vás, jo? No, jak tak, když jo. Mhm. Jo, na 3 dny jenom, no tak no, aspoň, že to nebylo na celý týden, že jo? No, no, no. Byste se tam zbláznili. Na jedno, jo. Na pravou, no. To my jezdíme do té Itálie, ale na 5 dní takhle. My taky, s kypasem. Na tuhle cenu. Teď to máme na 7 dní, s plnopenzí, s dopravou, jo, ještě s dopravou se s kypasem, no. Vlastně, jo, za 9. Tak to je super, ty jo, na 7 dní. To v Rakousku byste se nedoplatil, no, abyste byl na 15. Dobrý, končím.